První díl téhle série má momentálně 130 000 views a 12 000 lajků, což je prostě úplně šílený. A já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme druhý díl reakce na nejlepší, nejhorší a nejvíc divný momenty v Brawl Stars, jaký byly zaznamenaný. Dneska tady máme totiž další kompilační video, na který si chci s váma zareagovat. Odkaz na ně jdete samozřejmě v popisku. Je to od tvůrce, který se jmenuje O Long Johnson. Je to skvělý tvůrce, jeho videa zbožňuju už po dobu několika let, pár let. Takže se pohodlně usaďte, kupněte mi pod tohle video 13 000 lajků, ať překonáme díl první. A pokud chcete, můžete mi ještě přihlásit odběr, můžete mi kopnout follow na Instagram, který máte teďka tady. A pokud chcete, tak můžete ještě navštívit popisek, kde se dočtete pár dalších zajímavých věcí. A my se jdeme vrhnout na dnešní reakci. Název videa, na který si dneska zareagujeme, se jmenuje Karma Always Wins, což znamená karma vždycky vítězí. Jsem velice zvědavý, jdeme se do toho pustit. Máme tady souboj mezi Frankem a Dynamikem. Dynamik teďka hodil velkou bombu, jeho super abilitku. Skočil si, což je vlastně star power, myslím, že jeho, že v moment, kdy mu vlastně bouchne dynamit, tak on nadskočí, takže se to dá úplně skvěle využívat a lidi, co s dynamikama umí fakt rád, jsou neskuteční mástři. Dál tu máme zase Franka, použil super abilitku, zastavil Shelly. Vypadá to, že zastaví druhou Shelly. OK, to už zabil dvě Shelly. Pokaždý použil super abilitku. Třetí Shelly zabil, sebral všechny gemy a odešel. To bylo velice clean. Brawl Ball. Jean sebral Dynamika. Cože? Cože? Počkat, sebral Dynamika. A ten míč se... Jak se tam... Já už to chápu, ale potřeboval jsem to fakt pustit na třikrát. Vlastně Jean, jak sebral toho Dynamika, tak ten Dynamik cestou k tomu Jeanovi zničil tu zeď. A bylo to prostě pár setin před tím, než míč vletěl do brány a dal finální gól. Nebo nevím, jestli finální, ale prostě tam byl gól. Já miluju hudbu v těchto kompilacích. Daryl to zakempil do rohu mapy. Další Daryl versus Shelly. Tady měla ještě Shelly ten její, tu její star paru mega boostlou. Leon versus Bibina. Cože? Cože? Neříkejte mi, že když máčknete superabilitku tak, aby to byl prostě rychlej hit, že se stane tohle. Že ta superabilitka prostě odletí na druhou stranu mapy a ještě dá kill. Přeskočil všechno, co tam bylo, hodil tam superabilitku, zabil úplně všechny, sebral úplně všechny gemy nad týmem, který se otáčel. A vlastně to vyhrál. Teď ještě, aby to nepokazil teda, jo, před neviditelným Leonem. Počkat. Udržel si to. Je to frajer. Skvělý. Všimněte si, že spousta brawlerů z těch kompilací jsou prostě Dynamikové, protože s nima a s těma jejich skokama se dají prostě dělat neskutečné věci v Brawl Stars. Ať už skákání přes zdi, nebo přes nepřátelé, přes míč Brawl Ballu, nespočet možností. Cole versus Shelly, Shelly 300 HP a stejně to dotáhla na to... Co to je za... Jestli se zabijou i tyhle dva úplně na stejno, tak vám říkám, že tohle z toho musela být nejrychlejší hra. Znamená to, že ten týpek, co tam prostě random chodil, měl kolem sebe jenom 6 lidí, teďka za těch pár vteřin, co tam pustili, že se zabili sami. Což znamená, že ta celá hra showdownu, která běžně má třeba 2-3 minuty, měla třeba minutu. Jeden power cube versus 20 power cubů. Viděl jsem už spoustu kompilací, které říkali, nikdy se nevzdávej, a nakonec to prostě vyhráli třeba i lidi, kteří měli fakt jeden power cube proti týpkovi, který měl třeba 20. Myslím si, že tady ten Bull se teďka vrátí do herního pole. Spawnne tam svého kámoše, který má v tuhle tu chvíli vteřinu na to, aby se vrátil do hry. A ten kámoš to tam úplně zničí. To jsou moje předpoklady. Umřel. Kámoš je tady. Je to teda Shellyna a ta má opravdu Pane bože, Shelly. Jedničková Shelly fakt dokáže zabít úplně cokoliv. Jí se tak rychle nabíjí superabilitka, že prostě to je fakt snadný někoho zabít pak s ní. Jak můžete vidět? Vyvraždila celý tým, nepotřebovala k tomu ani jeden power cube, a to i přesto, že oponent, který tam stál kousek vedle nich, měl 20. To je přesně, o čem mluvím, to je přesně ono. Už to budu méně pauzovat, hrozně okecávám, já se omlouvám. Jak to mám vždycky co říct prostě. To byl triple kill, já už to nechci vracet. Skvělej, Riko, fakt skvělej. Máme tady Boa. 5 dynamiků proti Boovi, 5 jich je tam. A vypadá to, že jsou natýmovaný, i přesto, že samozřejmě nejsou spolu, tohle to bude nejspíš solo showdown. A já už jsem proti tomuhle jednou šel taky, to nechcete zažít. On je tam zabil ten týpek, on je tam úplně, já nechci říct to slovíčko, no, ale on je tam prostě pojeba. Nepokazí to ten Bow teďka, že ne, proti tomu jednomu Mikeovi, že ne. To nemůže, to nemůže.
z těchto, to by bylo fakt trapný teďka. Kdyby na blízko nezabil Dynamika. Tým jedenáckovej, kanon jeden kill. Double kill, to už je triple kill. Netrefil toho Boa. Zase nic. Další kill, to jsou 4 killy. Pátý kill. 6 killů. Stepeny, placenete svoji turetu a ta tureta vám dá 6 killů. Zabije 3 týmy. Siege. Siege a ta, vypadá to, že ten Dynamike zabije úplně celý tým. Neskutečný. Neskutečný. Další klip a zase Dynamike. Jako už by to chtělo i někoho jinýho pro změnu, jo? On použil super abilitku. A z té super abilitky stihla vystřelit jenom jedna raketa. A tyhle se bugly. Nevím, jak se tam dostali. Piper tam skočila a Tara... Já nevím, jak se tam dostala ta Tara. Minecraft mimi jsou nejlepší, opravdu. No a teď se... Oh. To mi nepřišlo nejvíc zajímavý, prostě se tam zasekli. Další siege. 3 bulové. No do háje. No do háje. Ještě se tam točili a ten tým, ze kterého byl ten pohled, prostě čekal, že je to všechno v pohodě a ty 3 bulové se prostě dohodli. Co hit, to 3000 dolů a měli to za pár sekund. Zase Mike, zase skákání a mě už nic nepřekvapí dneska. Double kill, aha, ok. Zabije ještě toho Colta, nezabil. Celému tomu trezoru na heistu jsem dal třeba 30%. A nakonec to ještě zničil. Tak jo. Primo, konečně jiný brawler než Daryl. Konečně. Ne Daryl. Cože? Já jsem nikdy nehrál tuhle tu mapu v Jengrabu. Hráli jste někdy tuhle tu mapu v Jengrabu? Protože já mám pocit, že opravdu hituje ty lidi. Ale jakože dá 4000? To jsem nevěděl. Ty brďo, tam toho bylo. Bylo brutální. Tak co teďka? Co se tady spawnulo? Rico, no ten taky dokáže fakt jako hodně. Ty brďo, se super abilitku, to máme double kill, hned po spawnutí. A 1000 HP, takže ta kvalita je fakt bramborová. A už má 7 power cubů. Během chvilinky hraní. Dá dalšího týpka, to už je myslím, že třetí nebo čtvrtý kill. Tohle je přesně další kompilace typu nikdy se nevzdávej. Protože prostě ty lidi tady otáčí úplně neskutečně. A ona trolí, ta šilina. Ona trolí jak svině. A teď to odhadne, ne? Buď se tomu typkovi lagla to Wi-Fi natolik, že prostě pak náhodně klikal na telefon, snažit se to rozchodit. A vystřelilo to zrovna v tu chvíli, kdy byl Leon poblíž. A nebo to bylo opravdu dobře naplánovaný. Těžko říct, ale bylo to super. Ty se budou prohánět, ne, celou dobu. No, tak tohle je běžný, ne? To bude pokračovat, to by nebylo jinak speciální tohle. No. No. Ten začátek se mi stal xkrát a mám určitě taky, že jste prostě přišli dva se vyfajtili a vy jste jenom sebrali gemy. Ale tak tady ten týpek má fakt veliký štěstí. Ale on to pokazí, ne, na ten konec. A nebo? On si prostě řekl, OK, chci být v jeho klipu. Chci být v nějakým kompilaci. A nechal se zabít, to je super, no. Jo, takhle. Takhle, když je tým, kde jsou dva 8-bitové, oba mají ty boostovací turety a všechno. Ježíš, mě to došlo. Ty 8-bitové nebyly dva, ten 8-bit měl tu respawn star power, což znamená, že když máte tuhle star power na 8-bitovi, tak on v moment, kdy umře, se spawne znova. Jmenuje se to extra life, což znamená, že on sám vyhrál celý siege pro svůj tým. Tak to je přehnaně OP. 88 kus. On se jim tam přišel vysmát. A oni tam byli nastražený tety. No tak ten jim to úplně zkazil. Ten jim to úplně zkazil. Piper nemá moc šance na blízko, to víme. On jí tam do toho skočil a ještě sundala druhýho. Takže vyvraždila zase celý tým sama. To je bomba. Abych jako pravdu řekl, tady jsem vůbec nestíhal sledovat, co se děje. Ale ten Daryl nejspíš vyzabil celý tým a pak jenom nechal Mortisa a Dagola. Co děláš? To si jako ten tým tak věří, že si nechává míč pro radost a... O co jde? I už chápu, to video se jmenuje Karma vždy vyhrává, ale tady to není karma, ten člověk je prostě idiot. Přesně tohohle člověka v týmu mít nechcete. Měl takovou šanci a on to stejně pokazil. Ach jo. Tyhle momenty jsou super, ale je fakt strašně malá šance, že se vám podaří něco takového jako naplánovat. No, ale tak toho Leona nemůže dát. Jo, Leon se jí směje, jasný. Leon je frajer, jasně, obrovský. Nazdar.
Dobře ti tak. Blbosti. Vyhráli to. Jsem fakt rád, že to vyhráli, zasloužili si to. Konečně kvalitní klip, který není úplně rozpixelovaný, tohle. 11 a 10, co dělaj? Když vidím, že proti mě dešili a má nabitou super abilitku, tak tohle to nedělám, ne? It's a prank, bro. Zasloužili si to, prostě tak to má být. Tyhle lidi si nezaslouží nic jinýho, to je můj názor. Ten G na ně dosáhne. On si ho přitáhl, ono teďka zabije. On měl úplně na pokraji tu jeho super abilitu, tak to jo, vyhýloval se, krásám. 4 vteřiny do konce a je rozdíl 8 hvězd. A borec si řekl, dobře, prostě tam střelím a třeba někoho zabiju. A dal 2 killy. A dotáhte na výhru. Teammate? Zachrání ho? V čem to je? No přibliž se, dostane šťavku. Jasný. Taky jsem takhle už párkrát zkusil se šili, je to sranda. Ale ne vždy se vám to povede. No dej toho góla, netoč se! Dobře ti tak. Karma vždycky vyhraje. A ten nadpis toho videa je úžasný, protože je to skutečně tak. Overtime a dostal to tam. Přesně tak. To je showdown nejspíš. Ten Frank to neříkej mi, že to ten Frank to nějak otočí, ne? Jo, on má ten Frank víc HP. Jasně. To nevím, jestli domysleli oba. Já jsem nechápal, proč měli oba červený životy. Už je to jasný. Tohle je z dnešní reakce, všechno dámy a pánové. Já doufám, že se vám reakce líbila. Pokud jo, víte, co máte dělat, rozsvítěte to like tlačítko. Přihlašte mi rozhodně odběr, protože se jedeme pro 150 000 odběratelů, takže mě tím rozhodně potěšíte. Můžete navštívit popisek a to je ode mě teda asi dneska všechno. Mějte se krásně, těším se na vás zase v další videa, lepší tuhle rukou. Mějte se krásně a ahoj.